možná. Dajte hodně Ondru. To je to DVD bez Matesa. Sedí Zeus na Olympu, pu, pu, chtěl by zbalit nějakou nymfu, fu, fu, chtěl by zbalit nějakou nymfu. Diana má tvary lépe, pe, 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 Diana má tvary lépe, pe, pe, ta by šla zbalit nejlépe, pe, pe, ta by šla zbalit nejlépe. Poslouchni se vzkazem Herman, poslouchni se vzkazem Herman. Těšíme se na Ježíška, jak si kapra na cpem bříška.